Web rádio Epigon. Počasí. Dobrý den, vítejte u dnešního počasí. Dnes bylo v České republice polojasno s teplotou mezi -2 až -9 stupni Celsia. Zítra bude skoro jasno a teplota mezi -3 a -17 stupni. Teď se pojďme podívat do Vimperka. Tady bylo dnes zataženo se sněžením a teplota mezi -7 a -10 stupni. Zítra nás čeká polojasná obloha mezi -7 a -15 stupni. Teď už tu máme fotky od vás. Paní Jana zasílá tyto úchvatné snímky v zimě a paní Kateřina zasílá fotky z okolí Zdíkova. Ještě tu máme důkaz toho, že byla v poslední době opravdu zima, a to od našich dvou posluchaček. Pokud chcete najít i vy svou fotku v našem vysílání, pošlete nám ji buď na Facebook Web Radio Epigon nebo na e-mail radio@epigon.8u.cz. To je z dnešního počasí všechno. Děkujeme vám za sledování a budeme se na vás těšit zase ve čtvrtek.